Zdravím všetkých dobre. Zdravím všetkých poslucháčov. Ty kokos, co se se mnou, hej, ja sa jednám tuším opiť. Dobrý start. Zdravím všetkých poslucháčov Ďabelského pokecu. Hlásime sa vám s epizódou číslo 24. Moje meno je Frosty a dnešným dielom vás budem sprevádzať ja. Máme off-season v plnom prúde a otvoril sa trh s voľnými hráčmi, čiže máme sa o čom baviť. Dnes je tu so mnou Beli. Čau, Beli. Čau, čau. A takisto David. Pani, ahoj. Ahoj všichni, ahoj, ahoj. Tak, hoši, leto máme presne v polke. Ten hokej sa nám pomaličky blíži. A asi by som začal tým, že vlastne dlho sme volali po posilách do trenerského štábu a vlastne všetci vieme, že tá posledná sezóna nedopadla dobre. Chceli sme asi aj odvolanie toho Lindyho, ako sme to už viackrát spomínali, ale boli odvolaní asistenti a teraz už konečne klub oznámil nové posily do trenerského štábu a sú nimi Andrew Brunette, ktorý vlastne prichádza z Floridy, kde vlastne pôsobil ako hlavný tréner po odvolaní Quenneville'a. A Ryan McGill z Vegas a ten tam pôsobil myslím, že 5 rokov na pozícii asistenta. Tak chalani, ako to vnímate tieto posily? Myslíte si, že dajú tieto posily mužstvu ten správny impuls a správny smer, že sú to kvalitní tréneri? Beli, čo si myslíš? Ja som z toho nadšený, abych řekl pravdu. Tá zmena tam určite byla potreba. A ja som nadšený z obou dvou men. Když začnu třeba tím Brunettem, tak už jak si tady vlastně ty říkal, na Floridě teďka byl jako hlavní trenér, ale jako takový ten dočasný, ten interim head coach prostě. A tu bilanci s Floridou měl tak jako úplně úžasnou, konkrétně 51-18-6, že se dostal mezi finalisty na trofej Jacka Adamse pro nejlepšího trenéra, což je opravdu jako vyloženě úctyhodný. Vlastně Florida vyhrála první playoffovou sérii za snad 26 let, takže evidentně tam prostě odváděl fakt opravdu dobrou práci. A co já si upřímně myslím, že je to taková potenciální náhrada za Lindyho Ruffa. Že teďko samozřejmě bude působit v roli nějakého toho, ono se to jmenuje associate coach, což jsem popravdě předtím, než téma podepsal, ani nevěděl, že existuje. Ale je to něco mezi asistentem, trenérem a hlavním trenérem. Prostě jakoby fakt vyroženě pravá ruka toho hlavního kouče. A já to vidím, že do budoucna by to klidně mohla být potenciální náhrada za toho Ruffa, kdyby to prostě zase neklapalo a nemělo to progres, tak by se nedělo, kdyby ho na té pozici vystřídal. Jo, takže klidně můžeme začít se bavit asi zatím o něm. Já ho fakt vidím jako dobrou posilu toho trenerského štábu a věřím, že by jako mohl pomoct. Navíc má velké zkušenosti, působil dokonce jako asistent generálního manažera jednou, takže má spoustu zajímavých zkušeností, může mít hodně zajímavých názorů. Na Floridě s ním pod ním ten tým obváděl výborný výkon. Já jsem z něj nadšený prostě, no. Nevím, jak vy. No, mně se ta změna taky líbí. Mně přijde hlavně hrozně sympatické, já vím, že to není jako věc, která je důležitá u trenéra směrem k fanouškům, protože většinou trenér má být prostě, aby ten tým vedl dobře, ale letos jsem hodně sledoval Floridu, protože mě bavil ten jejich hokej a Andrew Brunette přišel fakt jako dobrý trenér. Ono, když máš takový tým, tak to není zase tak těžký, ale hráli takový zábavný hokej a doufám, že budeme hrát. Taky mi přijde, že tam jsou nějaké jako proměny, jako něco podobného, že prostě máme takový podobný tým jako ta Florida, protože ta Florida hrála tak jako samozřejmě měli kvalitnější tým, pořád mají, ale hraje takový rychlej hokej, útočný, tak myslím, že to je něco podobného. No. Upřímně Briana McGilla moc neznám, ale jestli působil 5 let na pozici asistenta manažera ještě ve Vegas, který byl úspěšný, tak si myslím, že to je fakt dobrá změna všeobecně. Pozor, Ryana, ne Briana. Každopádně... Nevím, proč jsem myslel, že to je Brian, ale myslel jsem, že to je Brian. Předilo mi to k něm i víc. Okay. Každopádně toho, proto, taky jsem moc jakoby neznal tolik to jméno, takže okamžitě, jak nám šel, tak jsem začal zkoumat, prostě googlit, všechno hledat, co to může být za trenera zajímavého, jak moc by nám mohl teoreticky pomoct. A věřím tomu, že pomůže hodně zlepšit nějakým způsobem tu defenzivní hru, což určitě bylo potřeba. Fenhal vlastně koučuje, nebo Fenhal, obecně koučuje od roku 96, už hrozně dlouholetá zkušenost, Fenhal je vlastně od roku 2009. Teďko byl 5 sezon u Vegas, vlastně od jejich, řekněme asi z rodu Vegas, tak tam působil v roli asistenta kouče a byl zaměřený i tam na defenzivu. A minimálně v těch prvních sezonách měli úplně fantastický obranný statistiky.
Já jsem právě zkoumal na různých serverech, na Hockey Writers a News a různě takhle, takový ty rozšířené statistiky obrany u něj, a, nebo celkově u týmu jako Golden Knights, což byla hodně jeho zásluha, i co říkali jako trenéři, vlastně pod ním se tam vystřídali snad dva trenéři, dva manažeři, respektive nad ním. Takže i ty ohlasy od nich, co jsem četl, tak na to měl velký podíl. Takový ty rozšířené statistiky ve stylu poměr šancí soupeře, poměr střel soupeře za 60 minut při hře 5 na 5 a podobně. Asi do toho nebudu chodit úplně do hloubky, protože v tom se taky docela blbě orientuje. Tam kolikrát patřili mezi top 5 týmů nebo třeba top 10 týmů v lize. Jo? Top 10 není úplně taky jako wow, ale je to prostě super. A měli to takhle 3 sezony za sebou. Pak samozřejmě Vegas šli trošku dolů od té doby, co jako vyměnili trenéra, šli dolů i v těch defenzivních statistikách. Jo, ale přesto, furt, i přesto, že třeba dostávali nějak od něho, že se jim nedařilo například při oslabení, tak furt měli takový ty, že soupeře moc do těch šancí nepouštěli. Takže za těch posledních 5 sezon, co tam působil, tak určitě za těch 5 sezon v průměru působili, patřili mezi top 10 týmů v obranných statistikách v lize. A jelikož opravdu oba trenéři, co tam u něj byli, se shodli, že na tu defenzivu měl na starosti vyloženě on, tak za mě tohle je hrozně super vizitka. Presne tak, o tej defenzíve sme sa bavili, že síce ku koncu tej sezóny aj tie oslabovky a tak vyzerali lepšie, ale celkovo vlastne tá defenzíva horela. Čiže tým pádom takýto krok a takéhoto odborníka si priam vedenie asi treba hľadalo, a aby tento problém vyriešil, lebo ten problém bol veľký. Áno, všetci vieme, že hraje celé mužstvo aj hore, aj dole, ale predsa keď nie je správne navolená taktika na typologických hráčov, ktorých máme, tak určite to nie je vôbec dobre. K tomu Andrewovi Brunetovi určite si myslím aj ja, to ako si hovoril, že vlastne to, ten zaujímavý pojem, ako je pomenovaná tá jeho úloha, že to niečo medzi tým asistentom a hlavným trénerom, a presne toto si hovoril, že si myslíš, že on bude následný vlastne hlavný coach, presne toto som si myslel hneď v tej chvíli aj ja. Lebo myslím si, že Lindy asi už potiahne možno iba jednu sezónu a vlastne asi pôjdu tak ruka v ruke, že oboznámi ho s tou organizáciou, s tými hráčmi, ktorých tam už má nejaký ten rok pod sebou, hlavne tých mladých. A myslím si, že potom to tak prirodzene prejde na Bruneta. No, no myslím si, že Frosty, promiň, skús udržet myšlenku, ja ti do toho jenom skočím, abych hnedka na to navázal. Ja si myslím, že to bude hlavne o tom, jestli bude vidieť progres u toho týmu. Jo, protože teď to mohl hodit na ty golmany, oprávněně všechno, že jo, a nejhlavnější důvod, ale teď už teoreticky bys měl mít zdravý golmany, dobrý golmany, tak si myslím, že teď bude potřeba jít ten progres, a v případě, že nebude, tak by tam jako Rav skončil a Brunet by šel místo něj. To si myslím, já si nemyslím, jako, že to bude celý rok jenom příprava pro Bruneta. Určitě, jakože keď nebudou ty výsledky, tak si myslím, že k takémuto kroku přijde aj skorej. Že prostě to určitě ta Lindyho pozícia si myslím, že už nahnutá musí byť. Veľmi musí byť, lebo vlastne fakt tá sezóna bola katastrofálna, to už nemá význam sa ani o tom baviť a človek sa zbytečne iba tým nasiera. Takže tak, lebo určite tie impulzy nové treba, a všetci vieme, že toto leto tie nové impulzy prichádzajú. Budeme sa o tom baviť za chvíľu. Vlastne teraz bol aj, už mi tak trochu premostím, alebo chcete ešte niekto niečo povedať k tejto téme? Ja už asi ne. Dobre, tak vlastne teraz sa v New Jersey konal ten camp nováčikov, takéto oboznámenie s organizáciou, ten development camp. Mali sme tam aj vlastne účasť českých a slovenských hráčov, teda Petra Hausera, Jara Pitlíka, Šimona Nemca a Kuba Máleka. S Kubom Málekom buďte naladení, sledujte naše všetky kanály, kde sme. Čo skoro môžete čakať podcast, nový rozhovor s Jakubom, kde sme prebrali všetky aktuálne témy, aký bol ten camp a všetko. Takže máte sa na čo tešiť. A vlastne, chalani, sledovali ste ten camp, bol tam ten jeden zápas a vlastne tam sa tí naši mladíci ukázali. Videli ste to, alebo tento camp išiel tak viac mimo vás? Ja som to teda moc nesledoval, ale četl som nejaký názory a předpovědi lidí, co tam byli, kdo byl jako top, kdo se jim líbil, a velká chvála se našemu Němce. Tak to nás asi těší, že tam už několik lidí psalo, že vypadá, že by mohl, že už je připravený prostě hrát v dospělým hokej v zámoří, což je pro nás určitě dobrá zpráva, že jo, protože, jak už jsme říkali, naše obrana minulý rok nebyla úplně dobrá, ale už jsme se bavili v minulém díle, že jestli dostane tu šanci Šimon nebo nedostane, ale byla tam chvála našemu, jinak koukal jsem na výsledky, koukal jsem na střelce,
Viděl jsem nějaký krátký videa, ale dopodrobna jsem to teda upřímně nesledoval. Ale napodobně, jako nedokážu úplně posoudit, že bych nějak posledoval tam ty zápasy nebo něco, ale jenom jsem četl nějaké věci, které bych tady jako klidně teďka jenom krátce rád prezentoval. Hodně dobře tam působili ty kluci, kteří už mají nějaké zkušenosti s NHL. Jo. Hodně dobrý ohlasy jsem četl na Tyse Thompsona, který tam dokonce působil dobře a agresivně a tak naladěně, že v nějakém zápase tam snad totálně sejmul holce bodyčekem a pak z toho dal gola nebo něco, že prostě přesto, že to by měly být nějaký jako takový přátelský zápasy v rámci týmu, že jo, tak do toho šel ostře, což je v podstatě jenom dobře. Chválený byl Brian Halonen, který už minulou sezónu zakončil v AHL. Dobrý ohlasy šli na Alexe Holce, že jo, Chase Tillman, taky už jako jméno, který jsme tady párkrát zmiňovali. Jak pan zmiňoval Šimona Němce, super zpráva. Jsem na to hodně zvědavý, no. Uvidíme, byli tam kluci Akira Schmidt, Nikodos, Nolan Food, to už jsou taky hráči, kteří už nějakou dobu registrujeme. Bylo fajn i pro ty úplní nováčky, že si mohli vyzkoušet jako hrát, případně chytat po boku takových borců. No. Ano, ten Kem vlastně však tam ten zápas bol, myslím, iba jeden taký normálny, potom tam mali ty turné, také ty minitýmy, neviem, či to nebolo iba 3+1, alebo nejak tak iba robené, čiže vlastne tam naozaj to bolo iba takéto oboznamovanie a moc toho až tak nasledovanie nebolo. Tu chválu na Šimona Nemca som čítala ja, viem, že v tom zápase, to poslednom, kde hrajú normálne 5-5, tak vlastne tam si spravil takú dobrú sťahovačku na modrej a úplne sa krásne uvoľnil. Myslím, že to dávalo aj veľa, veľa tých NHL zdrojov okolo Devils. Hoši, takže otvoril sa nám trh s voľnými hráčmi. Posledný diel sme nahrávali ešte predtým, ako sa mal trh otvoriť. A na trhu bolo jedno najväčšie meno, ktoré rezonovalo stále. A neviem, či sme boli tak blízko a zároveň aj tak ďaleko, ale Johnny Gaudreau sa vlastne rozhodoval medzi nami, Devils, a medzi Islanders a vlastne následne už vraj už bolo teda dosť blízko k podpisu u nás, o tom určite David povie za chvíľu viacej. A vlastne v poslednej chvíli prišla ponuka z Columbusu a podpísal tam. Páni, môžeš sa tejto téme povenovať, lebo hovoril si na to docela zaujímavé veci. Tak. No, ja som to pak sledoval proste po tý době, co tam podepsal. Myslím, že snad i jeho agent přiznal, že byl prostě před podpisem Devils, ale na poslední chvíli se pozval Columbus a on najednou podepsal v Columbusu. Co na to říct? Máme perspektivnější tým než Columbus, si myslím. Minimálně. Myslím si, že máme všeobecně perspektivnější tým než Columbus. A nevím vlastně, co to jako o nás říká, o naší organizaci. Vezmeme si, že prostě taky na poslední chvíli někdo jako řekne, že nechce. Nakonec, nebo prostě změní svůj názor s tím, že z Columbusu prostě všichni odchází. Když si na to vzpomeneme, Panarin odešel, Bobrovský odešel, Dubois chtěl jít pryč. Prostě asi jako okolí Columbusu není tak dobrý, ale přesto se Johnny rozhodl, že půjde tam, než aby žil v okolí New Yorku. Tak nevím, co to o naší organizaci říká. Ale je to, za mě to je škoda, protože to byl přesně ten hráč, který bychom potřebovali a který by vedle Hughese, Hischiera, Holce a dalších našich mladíků udělal podle mě dost velký bordel. 100%. Úplně naprosto opravdu máš, pod to si můžu jenom podepsat. Hlavně prostě Fitz ze začátku šel all in, to bylo úplně jasný, že my jsme ze začátku nikoho pořádně nepodepisali, protože tam bylo úplně obrovská investice a spoleh na to, že ten Gaudreau přijde, že jo. A ono, jak to chvíličku trvalo to rozhodování, nebo chvíli pár dnů, ani nevím, 3 dny, nebo tak nějak se to rozhodovalo, tak prostě se bál udělat něco jiného kvůli platovému stropu, aby se pak nedostal někam veš, že se tam mluvilo nějaký smlouvě na těch 11 milionů, že jo, a podobně, to už by dostalo k nějakému tomu limitu. Takže prostě šel all in, škoda, že to neklaplo, no, bylo by to super, ale souhlasím s tebou, jako Columbus je méně perspektivní tým, s tím to říkal vlastně i Patrik Eliáš, to říkal to samý, že jo, v rozhovoru otevřeně, ačkoliv se třeba kamarádi s Jakubem Voráčkem, tak to řekl na rovinu, myslím, že to úplně všichni, no. Je to škoda. Mohl být hodně blízko domovu, když je přímo z New Jersey, no. Nevadí, tak aspoň zase skončí na druhou stranu ty každoroční spekulace, že se určitě vrátí domů, protože to už mě pak jako časem sralo. A když to bylo až takhle blízko, tyhle, tak možná to je výsledku úplně ještě horší. To ano, prostě ty informace byly prvé také, že už jsme se na to vykašlali, že Gaudreau nebude, potom zase přišlo to chvilkové nadchnutí, že mohlo by to být. A potom už vlastne, keď sa ten trh otvoril a vlastne všetci tí insideri písali, že vlastne
my a Islanders, prostě tak člověk už byl taký nadšený z toho, že asi to dopadne, máme aj ten platový strop, máme tam dost, teda ještě v té chvíli jsme mali tuším 25 milionů, mali jsme vlastně, že to, jak si hovoril, to perspektivnější jadro týmu, jako ten Columbus, čiže nakonec to pre nás dopadlo velkým zklamaním. A myslím si, že Johnny možno jedného dňa olutuje to, že išiel do Columbusu, lebo tiež tam nevidím osobně nějakou velkou perspektivu toho klubu do budoucna. Uvidíme, hold, vybral si a želáme mu v kariére to dobré a uvidíme na lade, kdo bude lepší, či my alebo Columbus. A můžeme teraz prejsť k tradom a vlastně prvý trade to jsme riešili ešte v minulej epizóde, bol ten Vítek Vaneček, čiže k tomu sa vracať nebudeme. Ale týka sa tiež českého hráča tento trade. Už sme to veľakrát hovorili, veľakrát spomínali, že Pavel už u nás asi pokračovať nebude, nakoľko je vidieť, že sa v tej organizácii trápil už. A teda prišiel trade do Bostonu za Erika Haulu. Takže chalani, ja si myslím, že tento trade bol taký, ktorý sme potrebovali určite. Myslím si, že Erik bude výborný hráč k nám. A vy ako Češi máte k tomu Pavlovi teda bližšie, ste vlastne rodáci kvázi, tak boli ste už radi, že ten Pavel dostal to vykúpenie na tú novú šancu, na tú novú kariéru, alebo vnímate to tak, že mohol radšej zostať? Tak bavili sme sa o tom niekoľkrát, že o celou sezónu vlastne, vlastne od tý doby, co máme podcast asi, tak sme sa o tom bavili, že prostě my víme, sledujeme ty zápasy, že Pavel prostě ten potenciál udělal třeba 60 bodů má, ale letošní sezóna hrál prostě první 20 zápasů, on dal asi první 20 zápasů, dal asi 8-10 gólů, prostě byl dobrý, ale pak prostě s tím týmem se nějak svéz. Myslím, že na něj už byl jako tlak prostě v té organizaci, že byl prostě ta šestka draftu a každý mu to připomínal, což mu podle mě taky jako nějak jako moc nepřidalo. Mně bude chybět, já jsem volal po tradu, ale když se to stalo, tak jsem byl takový jako trošku smutný, že odchází, protože přece jsme ho sledovali nějakých 5-6 let, že jo, v Tomáčku. Takže bude mi chybět. Upřímně nevím, jak hraje Erik Haula, nesledoval jsem prostě nikdy tolik zápasů týmu, kde on hrál, ale snad se nám tenhle trade povedl, bylo to jeden za jednoho, kus za kus, uvidíme, no. Myslím, že jsme za něj získali dobrýho hráče. Myslím si, že jsme, nebo fanoušci, nebo fanbase celá, nejen v Česku, ale na Slovensku, ale i v Americe čekala třeba větší protihodnotu, ale prostě uvidíme, no. Ono soudit předtím je prostě zbytečný. Kolikrát jsme říkali, že někdo přišel, že bude dobrý, byl špatný, anebo vlastně obráceně, no. Takže bude mi chybět, ale snad to pomůže jemu i nám, což je asi to o co šlo prostě, no, aby to pomohlo všem stranám. Ale já si myslím, že to je hodně dobrá protihodnota, ten Erik Haula. Bude to prostě zkušený hráč do třetí lajny, velmi pravděpodobně do třetí lajny. A jsem koukal, zase jsem něco o něm četl, od sezony 19-20, co se týče poměru bodů získaných na to, kolik jako hraješ minut v zápase, tak on měl v tomhle tom číslo 1,81, pro porovnání Pavel Zacha měl 1,51. A ještě možná pro lepší porovnání, v těchto číslech byl Haula třeba lepší než Tyler Toffoli, David Perron nebo Nino Niederreiter, což je hodně dobrá vizitka za mě. A ačkoliv u něj nejsou třeba body tak moc důležitý, tak vzhledem k přizpůsobení prostě v tu dobu, jakou má roli v týmu, je to hodně super. Samozřejmě mu strašně pomohlo to, že hrál třeba často v lajně s Taylorem Hallem a Davidem Pastrňákem, že jo? Což když máš prostě takovýhle spoluhráče, tak i tady ty rozšířené statistiky ve stylu nevím, poměr vytvořených šancí při tvojí přítomnosti na ledě a tak se ti lepší, aniž bys musel jako něco dělat vůbec s tou hokejkou třeba. Co jsem koukal na graf jeho střel, na tom, jakých pozic nejčastěji střílí, tak on není nějaký častý střelec, protože naprostá většina těch pozic, odkud střílel, tak je buď mezi kruhama, anebo nějaký dorážky z brankoviště a podobně. Takže si dovedu představit, že to bude hráč, který nebude zbytečně jako pálit puky na bránu a bude se snažit být prostě víc efektivní. Za mě by mohl být i lepší střelec třeba než Pavel Zacha. Samozřejmě u něj je velký otazník, jak ožije v nějakém tom novém týmu. No a já jsem spíš vědavý na to, a to by mě zajímalo třeba i váš jako názor, jestli si spíš myslíte, že u nás bude hrát centra, který ho hrál primárně v Bostonu, i když on jako není úplně vyložený nějaký tvůrce hry, přičemž třeba předtím hrával
hrával jako hodně často křídlo a není to úplně nějaký typ hráče, který ti bude zakládat, že jo, útoky, který ti vezme puk v obraném pásmu a vyjede s ním až do útočního nebo těsně před modrou a nějak to tam šikovně nahodí, že z toho hned je útok. Já se odhodl ve třetí lajně a že k sobě bude právě potřebovat nějaký hráče, kteří jsou schopní založit útok jako nějakou svoji, nějakým svým sebevědomím, což může být třeba Tomáš Tatar, ne z té minulý sezóny, ale z předchozích sezon. To taky třeba vidím do nějaký té třetí lajny. Nebo nevím, jest pro Bokvist, což by třeba zase Bokvist to spíš vidím na centra, jo, že by Haula vedle něj dělal křídlo, tak nevím, jestli spíš jako co čekáte, jestli čekáte na křídlo nebo na centru, já nevím, nedokážu se nějak rozhodnout, kde bych ho viděl jako radši. No. Tak hneď po tom trade som čítal vyjadrenie Sema Kessena, ktorý vlastne povedal, že ten Erik Huala je vlastne dobrý veterán, je vlastne starší, má 31 rokov a pri tých našich mladých hráčoch by sa mohol akože veľmi hodiť aj svojimi skúsenosťami. A presne aj hovoril o tom, že vlastne je to útočník, ktorý vie hrať na všetkých troch postoch v útoku, čo by vlastne aj pri prípadných zraneniach a podobne mohlo byť pre mužstvo veľmi dobré, že máš takého útočného univerzála. Je veľmi rýchly, čiže k našej rýchlej hre by sa hodil a teda myslím si, že aj do toho našeho konceptu hry zapadne a myslím si, že on bude naozaj využívaný tam, kde bude treba a myslím, že aj tí tréneri sa ho opýtajú, kde sa on najlepšie cíti, lebo ako sa o ňom vie, teda je ten univerzál a určite by som aj mal spomenúť, a teda chcel by som spomenúť, že v roku 2017-2018, keď hral vo Vegas, odohral 76 zápasov a získal tam 55 bodov. A vlastne na porovnanie teraz poslednú sezónu, ktorú strávil v Bostone, tak vlastne tam nazbieral v 78 zápasoch 44 bodov, čo vôbec nie je málo. A určite nám aj takýto bodový zápis od neho môže veľmi pomôcť. Získali sme ho vlastne v tým tradeom a má zmluvu ešte na jeden rok za 2,3 milióna dolárov, čo nie sú ani zlé peniaze. A myslím si, že tej organizácii v tom útoku môže dodať ten kľud tým svojim vekom a ako som povedal, tým, že vie hrať všetky tie útočné pozície, môže tomu mužstvu dať v tých posledných minútach zápasu ten potrebný pokoj, ktorý sme nemali a veľakrát nám chýbal, nakoľko sme takto skúseného hráča nemali. Pane, neviem, slyšel to taky, že řekl prostý Erik Huala? Jo, Huala. Prostý jména, to je úplně nejlepší kapitola. Jinak já si myslím, že se to bude hodně zkoušet, hodně měnit. A jsme tak zvyklí, že v posledních letech nebyla naše sestava ustálená, takže jestli Frosty říkal, že umí hrát na všech třech postech, tak si tam podle mě během sezóny zahraje na všech třech postech. A další trade, který jsme vlastně mali, tak bol spomínaný hráč, ktorého sme ten trade asi mu aj prijali. Asi sme ho tiež chceli zobudiť a vlastne ani nie, že sme ho zatracovali za to, že mu táto sezóna nevyšla, ale sami sme vedeli, kde nás tlačí topánka a bolo to vlastne, že sme nemali viac defenzívnych obráncov a teraz vlastne ten trade prišiel. Ty Smith odišiel aj s tretím kolom v roku 2023 draftu vlastne do Pittsburghu za Johna Marina. Ja viem, že hneď moja prvotná taká reakcia bol šok. Nepoznal som tohoto obráncu, ale keď som si ho následne trošku naštudoval, tak tie jeho defenzívne štatistiky a tá defenzívna hra je naozaj výborná. Pani, myslíš si, že toto je ten diel obrany, že to doplnenie k tomu Sijimu, že taký ten zas rýzo defenzívny back? Ešte než na to odpoviem, tak řeknu jednu vec. Tom Fitzgerald za tú dobu, co je v New Jersey, přivedl Siegenthalera, přivedl Dagiho, nadraftoval Luka Huse a Šimona Němce, přivedl Marina. Prostě jde vidět, že on se zaměřil na tu obranu a myslím, že tu obranu přebudoval naprosto neuvěřitelně v něco fakt skvělého. To je první point, který jsem si všiml, že prostě nejspíš zakládá tím, že prostě nejlepší útokem je obrana, kterou prostě potřebujeme. A přesně, když byl ten prvotní trade, tak si říkám, Já jako vím, že hodně lidí řeklo, že WTF, ale já jsem si jako říkal, že to je dobrý trade za mě. Jako. Pak jsem si nastudoval nějaký, jako, co on je za hráče a četl jsem nějaký zámořský zdroje, koukal jsem na Twitter v Pittsburghu a všichni na to nadávali, jako, že odchází Marino, protože to byl jeden z nejlepších obránců v Pittsburghu. Jsem na to i nějaký, viděl jsem nějaký čísla, jak byli, tady mluvil o rozšířených statistikách, tak tam má prostě tam tisíckrát lepší než Smith a víme, že jsme potřebovali defenzivní obránce,
Smith v posledním roce byl prostě asi šílený na obě strany a za mě naprosto skvělý trade, ale zase řekl, uvidíme na ledě. No. Hej, úplně dokonale, pane, si mi přihrál, jak Eliáš Arnotovi před prázdnou bránu. Tyve. Úplně fantasticky, jak jste tady zmiňoval, jak moc obměnil tu obranu. Tak já tady měl připravený jména v obraně, když tým Tom Fitzgerald přebíral. Budu jmenovat hráče jenom, co vyhráli 10 zápasů aspoň. Jsou tam pak ke konci jako vtipný jména. Byl tam Severson, OK. Pak tam byl Vatanen, Butcher, Subban, Green a teď jenom Mirko Miller, Connor Carrick, Matt Tennyson a Dakota Mermis. Tyhle z ty, nechce se mi použít v některých slovo borci, ale prostě tyhle z ty hráči za nás nastupovali v době, kdy Fitzgerald tým přebíral. A to, co tam je teďko, jak jsi jmenoval, tak to je úplně neuvěřitelná obměna za mě. A jsem hrozně nadšený z Johna Marina, z toho, že jsme získali nějakého takového hráče, který má ještě smlouvu na dlouhou dobu, takže máme prostě pojištění, což je úplně super. Já jsem i četl, že prostě po Letankovi to byl snad nejlepší jako obránce, který ho Pittsburgh měl. 32% ze svých minut, co byl na ledě, tak hrál proti prvním lineám soupeřů, což je úplně skvělá vizitka. A přestože to není nějaký jako back, který by měl být nějaký do ofenzivní nějaký bomby, gólovky a góly asistence, což ani nepotřebuješ třeba o takovýto typu hráče, tak to je hráč, který je dobrý s pukem. A na rozdíl třeba od toho Havly je to někdo, kdo dokáže i ten útok sám založit z toho obranného pásma a dostat se šikovně až k tomu útočnímu. A nebo například velmi často měl dobrou takovou tu puck clearance jako z defenzivní zóny, že vyhazoval prostě puky tak šikovně, že z toho nebyly icingy a že to třeba dostalo do toho obraného pásma soupeře, aniž by to bylo prostě zakázané uvolnění, na což jako je hodně skvělý a chválený. Takže za mě tohle to může být úplně nějaký, nejen takovej Jonas Siegenthaler 2, ne úplně přesně, ale nějaký takový hráč, který ho budeš nadšený, který ho tak často třeba neuvidíš dělat nějaký velké ofenzivní věci, ale přitom bude strašně platný a mít stabilní výkony. Hrozně v to věřím a doufám hlavně teda. Určitě, ty si mi teda výborně nahrál a chcem povedať, jo, tak, to je souhra tady. To je súhra. Tie výhody, čo som čítal, čo sa veľa, veľa insiderov vyjadrovalo, je to praváčik a vždycky praváčik obránca, to je veľká výhoda. Výborne na oslabenia, nebojí sa blokovať strely. Proste potrebuješ takého hráča obetavého, ktorý dokáže týmito svojimi činmi strhnúť celé mužstvo, čo je úplne super a takisto sa nebojí zhodiť rukavice. Videl som, jak som si ho pozeral aj na YouTube nejaké videjka aj s Kečakom z Otavy, nemal problém sa pustiť do mely. Čo keď si zoberieme túto poslednú sezónu z tých našich obrancov, to boli také primadony, ktoré kvázi sa nemali chud ani pobiť, okrem teda CGO, ten tam párkrát rozdal pekný hitík a aj zhodil rukavice. Ale presne, že teda takovto bojovníka potrebujeme. Je super, že má iba 25 rokov. Má zmluvu na 3 roky za 4,4 milióna, čo je úplne super. A dosť ma zaujalo, že vlastne on bol draftovaný Edmontonom až v 6. kole a vlastne do Pittsburghu bol tradovaný za podmienené 6. kolo. Takže vlastne je to taký hráč z tých spodných patier draftu, ale myslím si, že pre nás to môže byť v momentálnej situácii aj to, čo sme videli, čo sme sa fakt všetci dozvedeli, čo sme si to naštudovali, že vlastne toto môže byť ten povestný kúsok skladačky, ktorý nám chýba a ja som za ňoho osobne po tom všetkom zistení veľmi rád. A keď už sme u tých obrancov, tak ďalší taký ten defenzívnejší back, ktorý prišiel už, ale vlastne ako voľný hráč, je Braden Smith, ktorý prišiel z Caroliny a podpísal zmluvu na 2 roky za 1,1 milióna dolárov. 33-ročný taký veterán, takže chalani, aj myslíte, že aj toto je znovu to, čo ste spomínali, že ten Fitz proste naozaj chce tú defenzívu vlastne takú skalopevnú, že tam chce mať aj takých tých väčších chlapov? No, já si hlavně myslím, že to bude hráč, který bude připravený jako sedmý back a nebude hrát každý zápas. Je to zkušenost, ale vím, že jsem v minulých letech na tady toho hráče slyšel hodně kritiky, no, tak uvidíme, snad to nebude tak hrozný, ale myslím si, že se možná ani do té šestice obránců ne vždycky vejde. Co myslíš, Beli? Jo, vidím to podobně. Vidím ho prostě na pomezí nějakého toho šestého, sedmého backa. To je, což jako za mě může být úplně v pohodě, že on nemá nějaký ten velký plat, je mu 33, taky defenzivní obránce, asi není třeba u něj řešit nějaký statistiky, góly, asistence, to není jako hráč na tenhle typ. Zodpovědný dozadu, zkušený, v NHL
hraje dlouho, pravidelně, ani moc často nebyl posílený na farmu poslední dobou, takže si myslím, že on bude úplně v pohodě s nějakou pozicí 6. 7. beka, což za mě úplně v pohodě, to je přesně to, co od něj očekávám. Myslím si, že trošku dokáže přitvrdit tu hru, to už tady nějak Frosty naznačoval. Nevím, jako nějak co víc němu dodat. Je to takový hráč, o kterém toho moc neřekne, že jo? Protože pokud nehraje za tvůj tým, tak asi to není úplně ty hráči, který ho si nějak jako všímáš. Prostě, no. Což je dobře, což je u obránců hodně dobře. Ano, přesně, přesně jak hovoríš, že vlastně to rozmedzi toho 6. 7. beka, teda nebož musieť šáhať k tým mladým na farmu, že budeš tam mať ešte stále toho jednoho skúseného v tom backupe, čo je super, super krok. Ale teraz už sa poďme baviť o hráčovi, ktorý, o ktorom je asi veľa čo povedať. Je to momentálne dvojnásobný víťaz Stanley Cupu po sebe a vlastne keď nevyšiel all-in na Johnnyho Goodrowa, tak sme priviedli Ondra Paláta, ktorý u nás podpísal na 5 sezón a v každej si zarobí tých 6 miliónov dolárov. Tak chalani, potešilo vás tento príchod? Ondru Paláta. Řekni Ondřej. Ondřej. Výborně. Na Slováka to není zlý. Dobré, dobré. Ondra Palát výborný. Jsem z něj nadšený. Jsem fakt z něj nadšený. A jsem ještě nadšený z toho, jak on mluvil. Slyšel jsem s ním rozhovor pár dní po tom, co podepsal. A prostě líbilo se mi, že přiznal, že chtěl prostě peníze, což si prostě zaslouží za svou kariéru, co dokázal. A což mu Tampa nesplnila. A je prostě jako ví, co se po něm chce a ví, jak ten tým vypadá. A to mě se líbilo, protože on říká, že ví, že ten tým je hrozně talentovaný, ale že potřebuje zkušenější hráče, který už má něco za sebou. A on přesně s tímhle přichází a říkal, že je to pro něj výzva. Samozřejmě mohl to říct, protože taková fráze, ale u něj bych tomu zrovna věřil. A myslím si, že může hrát vedle Jacka Hughese klidně a může to být taková skrytá hrozba naše. Já jsem fakt rád, je to navíc Čech. Ondra Palát je asi můj nejoblíbenější český hokejista v NHL, protože je takový skromný kluk z malého města, jako já. A jsem fakt nadšený, jsem rád, že je u nás a už aby začala sezóna. Jo, bude to super, jako asi nebudu říkat, jaký ty fráze typu přinese vítěznou mentalitu a tady to, že vyhrál vlastně Stanley Cup, aby zase bylo tohle, ale prostě je to hráč, který určitě k nám půjde jako do top 6. Ačkoliv to nikdy nebyl úplně nějaký vyloženě kanonýr. On měl finál snad jednu sezonu, kdy dal přes 20 gólů a to byla ta jeho druhá, taková ta jeho první plnější v NHL. Nicméně tu roli prostě, jakou on měl v Tampě, tak on patřil mezi, ačkoliv nepatřil mezi nejproduktivnější hráče týmu NHL a podobně, tak patřil mezi klíčový. A to je úplně super, zrovna takým silným týmu, jako je Tampa. V playoff vždycky byl úplně výborný. Hrozně se na něj těším. Doufám, že ho v tom playoff jako uvidíme. Bude se to, doufám, hodit. I tato ta zkušenost jsem chtěl říct, ale zase jsem si pakonul, že tam musím být trošku opatrný u nás. Nicméně je to velký dříč týmový. Super hráč, taky se na něj těším, jsem zvědavý. Věřím, že klidně může hrát i první lineu. Já se dovedu jako představit, že ho šoupnu do první liney. Nebo myslíte, že to bude vložně spíš jenom do druhý? Já si fakt myslím reálně, že se s ním klidně může počítat třeba i do první. Já si taky myslím, no, že Jack bude hrát možná první lineu na centrovi a prostě na křídlo půjde Ondra. No. Jako, určitě přichází s tím, že ví, že bude hrát první line a přesilovky podle mě. Já si to myslím tě, že klub na tu první lineu má a vlastně on je aj známý tou svojou defenzívou, že ju má dobře prepracovanou. A myslím si, že toto by zase bylo to, co by tomu Jackovi viac uvolnilo ty křídla. Že vedel by, že stále tam má hráča, ktorý je do tej defenzívy viac a dokáže mu s tým pomôcť, že to je určite super a ešte by som určite k tomuto aj povedal vlastne, myslím si, že Palat, keď začínal v Tampe, tiež Tampa nebola vtedy vlastne ešte taký ten víťazný tým, nemala ešte takú tú úplnú víťaznú mentalitu a vlastne tiež to pár rokov trvalo, kým sa dopracovali až na ten vrchol. A on tam tedy, jak mladý hráč, mal tiež tých starších hráčov a myslím si, že teraz on s týmto istým to prichádza k nám, že proste už je ten skúsenejší a vidí tam ten mladý potenciál toho mužstva a že do budúcna by to mohlo byť dobré a ešte možno aj už na sklonku potom tej kariéry v tých, dajme tomu, posledných rokoch zmluví u nás by mohol možno bojovať znovu o tie najvyššie priečky a čo si myslím, že je veľmi super. Ja myslím, že on v roce 2012 vyhral Calder Cup a další sezónu šli do NHL von,
Tyler Johnson, vlastně coach Cooper a i Nikita Kučerov. Oni, vím, že tam asi 6 nebo 7 hráčů šlo prostě rovnou do NHL. Myslím, že i Radko Gudas ten moment a oni snad do dvou let udělali, finále, že? Kde prohráli se Chicago nakonec. Ale šli nahoru, no, prostě hodně rychle a jenom pro upřesnění toho, co jsi říkal. Takže toto by sme mali, týchto našich free agentov, ktorých sme podpísali. Myslím, že som na nikoho nezabudol, dúfam, že teda, že nie. Dobre, tak ďalší podpis, ktorý prišiel a vlastne už bol hráč, ktorý bol u nás, bol Vitek Vaneček, ktorý podpísal na 3 roky za 3,4 milióna dolárov. A myslím si, že táto zmluva je úplne skvelá a keď vieme, že vlastne Bernier bude na 90% celú sezónu LTIR, takže vlastne skvelý krok, podpísali sme Golmana na 3 roky, Blackwood má ešte 1 rok, takže myslím si, že aj tí peniaze sú super a Vítkovi nebráni nič, aby mohol ukázať svoj veľký potenciál, ktorý podľa mňa má, už ho dokazoval vo Washingtone a myslím si, že môže sa stať u nás tou jednotkou. Jo, to som na tohle hodne zajímavý. Zajímavý, ty vole, ja nejsem zajímavý, ja som na to hodne zvedavý. Protože smlouva pro něj hodně dobrá, hodně zajímavá a hodně taková motivační, aby se ukázal. Jsou to 3 roky, ale není to tak dlouhá doba. Prostě teď má podle mě úplně největší šanci, jakou teď za hodně dlouhou dobu měl, prokázat, jestli fakt ta jednička být může. Minimálně je úplně super, že to bude 100% golman, který bude vyvíjet tlak na toho Blackwooda. Jo? Já beru případ, že samozřejmě Blackwood už bude zdravej, tak myslím si, že Blackwood prostě začne jako jednička a ten Vaneček to na něj bude ze začátku vyvíjet ten super tlak a bude ohrát těm výkonům. A konečně se ukáže, jestli jsme měli pravdu v těch epizodách zpátky, jak jsme říkali, že prostě Blackwood potřebuje jenom konkurenci. Protože pokud se nestane to, že se nám zraní po 5 zápasech, tak určitě bude schopný Vaneček ten tlak na něj vyvíjet. A jsem zvědavý, jestli třeba může nastat to, jak si Frosty říkal, že by jako tu jedničku převzal někdy od něj. Hodně zajímavý, konečně trošku můžeme jako se na to brankoviště taky těšit, a ne jak jsme se vždycky jako hrozili ke konci minulý sezóny, kdo tam zas bude, a ono, kdyby tam byl kdokoliv těch lidí k dispozici, tak to nebylo nikdy jako moc těšení hodný. Tak to by bylo k Vítkovi. Další ten podpis byl Jonas Siegenthaler, který vlastně má ještě rok platnou zmluvu, ale predlžil o dalších 5 rokov za 3,4 milióna dolárov a myslím si, že za túto zmluvu si Fitzgerald zaslúži jednu veľkú pochvalu. Páni, ty si sa tu venoval tým obrancom pred chvíľou, tak si to pekne zhodnotil, tak aký bol tvoj prvotný pocit, keď si prečítal, že CG ostáva na 5 rokov a za veľmi dobré peniaze? Podpis léta. Náš podpis léta za mňa. Pretože videli sme statistiky, kde Jonas Siegenthaler bol mezi top 5 obránci defenzívnymi v NHL. Za mě podpis léta, nic víc tomu nejde říct tady za to. Prostě jde vidět, že ten Tom je spíš jako zaměřen na ty obránce a tady udělal naprosto neskutečnou práci ten hráč, prostě víme, vysoký, úplně jako jinde ten hráč, takže říkám podpis léta za mě, zatím. Super, jako jsem taky nadšenej. Asi není třeba moc co dodávat, jo, mám z toho radost, je super, že u nás takovýhle hráč zůstane. Ta smlouva se mi začne počítat až ještě od té další sezony, takže tuhle furt dobíhá na tu svoji, co měl ještě. Vynikající paráda, u něj úplně jako v pohodě věřím a nemám obavy, že by jako nenavázal na ty výkony, který podával celou sezonu. Jeden z nejstabilnějších backů, co se defenzivní výkonu týče, jako v celý NHL. Určitě ano, tam se nedá nič oponovat, prostě CG si tu svou defenzivní robotu plnil nadměru dobře a byl tou skalou, ale iba jedinou z tých 6 obrancov, čož bola veľká škoda. Ďalší podpis, ďalší obranca, ktorý asi ten podpis sme čakali všetci a vlastne udial sa počas development campu. Šimon Nemec podpísal svoj entry level kontrakt v maximálnej dĺžke a výške, teda na 3 roky a za sezonu pri NHL mu to vyniesie 950 000 dolárov. Chalani, čakali ste, že Šimon teda tú zmluvu tiež podpíše takto extrémne rýchlo, nakoľko bolo 2. draftu a myslíte si teda ten jeho potenciál, ktorý vlastne sme spomínali, že teda bude už túto sezónu nasadený do NHL a bude nasadený tým štýlom ako minulú sezónu Holtz, že odohrá tých
9 zápasov a vlastne, aby sa mu tá nováčikovská zmluva kvázi o ten rok predĺžila? Po tomhle draftu podepsal už asi 30 hráčů smlouvu. Neuvěřitelný, to se podle mě nikdy nestalo, že měsíc po draftu už bylo podepsaných z prvního kola asi 15 hráčů. Ale vlastně ani nevím, čím to je. Ale no tak bavili jsme se o tom už v minulém díle, že těžko říct, prostě když jsme tu obranu vystužili a já myslím, že začne sezonu na Farně a věřím, že se prostě na konci třeba na 20 zápasů podívá, ne jako holc, ale že prostě dostane víc zápasů za mě, ale bude sezóna, bude mít zraněný 3 hráče, může se stát cokoliv, když to známe. Pak nedovedu říct ani to. Já bych prostě odpověděl na tu otázku, čekal jsem to úplně 100%, že to smlouvu podepíše hnedka teďko, protože on, že už v tom draftu tam říkal, že jeho plán je hrát v Severní Americe a za mě to je úplně super pro progres toho hráče. Sám jsem zvědavý na to, jak to bude, přesně jak říkáš, pane, tam strašně proměny, můžou přijít zranění, který ho povolají dřív, ale když to budu brát v nějakém tom úplně ideálním měřítku v případě, že by žádný zranění nebyly, tak za mě bude hrozně záležen tam, jak on se ukáže na té Farmě, protože on ty zkušenosti s tím severoamerickým hokejem nemá prostě žádný velký, takže bude hodně ho budou sledovat v AHL, hodně mu tam budou dávat určitě v útice prostoru, bude hrát přesilovky, bude hrát oslabení, věřím tomu, že bude mít největší až ten naladě, možná i ze všech hráčů v tom týmu, nedivil by se, a když mu to tam půjde a rychle jako zapadne do toho nového stylu a do toho severoamerického stylu, tak bych se nedělal, kdyby ten kolap přišel a jakmile by se tam otevřelo oko, kdyby to byl prostě první hráč jako na kolap úplně. Jsem na to dost zvědav a těším se na něj. Mám v něj hodně velkou důvěru. Přesně tak, pro něho už vlastně on to aj spomínal, že hrať v juniorka, alebo tak nedává mu žádný význam, keďže od 16 rokov hraje vlastně stále medzi mužmi, čiže určitě si myslím, a přesně jako si hovoril, že na té farme sa budú snažiť z neho vyžmýkať čo najviac a bude vlastne nasadený do všetkých tých herných situácií a budú sa snažiť, aby čo najskôr bol pripravený na tú NHL-ku v plnej miere. Ďalší podpis, ktorý bol, tak to bol už taký, ktorý mal smerovať k arbitráži, ale vyhol sa je, bol to Jesper Bukvist, ktorý podpísal na jeden rok dvojcestnú zmluvu $875,000 NHL, $70,000 AHL. Myslím si za mňa, že pro tohto hráča je to úplne také adekvátne ohodnotenie. Za mňa v pohode, nemám k tomu nejaké ako cudzí zvá. Úplne, a bol som mi prekvapený, že ešte je dvoucestnou. Za mňa super pekný. Podepisujú. Dobre, predtým, než sa pustíme do toho posledného mena, lebo máme tu ešte 3 mena na arbitráž, ale nezačneme tým najväčším, to si necháme naposledy. Takže teraz bude 6.8. arbitráž Miles Wood a 11.8. Tyce Thompson. Chalani, čo očakávate? Dojde to k tej arbitráži, alebo sa ešte stihneme dohodnúť pred tým, ako tá arbitráž vlastne bude? A čo si myslíte, čo títo hráči reálne môžu dostať? No, ja som spomínal a poviem to znovu, podľa mňa Wood by mal dostať iba nejakú ročnú zmluvu za nejaké malé peniaze, lebo nakoľko nevieme nikto, aký ten zdravotný stav jeho je a je po vážnom zranení. A minulý rok spravili Devils asi určite chybu, keď ho dali na 3 zápasy a to zranenie sa mu kvázi obnovilo. U mne přijde docela bizár, že Tyce Thompson sa přihlásil arbitráže, když má fenál asi 6 zápasov nebo kolik. A ten proste dostane minimum, že jo, podľa mňa. Ten dostane proste nieco jak Bokvist, podľa mňa možná míň. A Vuda, no to je těžký, no Vuda. My jsme to tady s Belem řešili, nebo jsme to nějak jako dohledávali, kolik může dostat. A on, tam jsou nějaký procenta, že jak to je, Bel, že může dostat jenom něco ze současného platu? Nějak, jo, 85% platu z poslední sezony. No, takže... Ale jako nebudu tohle říkat jako úplně 100% informaci, protože já jsem tu arbitráž studu, nevím, já už tak 7 dní se o tom různě jsem si četl, furt něco a jsem v tom strašně zamotaný, ale tuto informaci jsem našel. Věřím tomu, že je pravdivá, byla na kvalitních jako zdrojích, takže myslím, že by to mohla být pravda, ale neúplně ruku do ohně bych za to nedal. Teda. No, myslím, že měl kolem 2,5, ne? Tak to znamená, že prostě kolem 2 milionů minimálně dostal. 3,5 měl vůd v této sezóně. Dokonce, no. Tak to je ještě horší, no. Takže uvidíme, no, jestli...
Ale jako myslím si, že tam musí být zvažované aj to, že vlastně celou sezónu vynechal pre zranění. Myslím si, že určitě toto ta arbitráž musí brát jakože jak jednu z faktorů. No jasně, ale pokud jako tam zase to bude jako, že klub něco navrhne hráč a jestli je fakt jako pravda, jo, možná tam můžou vstupovat tyhle faktory, to je přesně to, kvůli čemu tu ruku do ohně za to nedám, to, co přesně nevím, jestli se to někdy ovlivňuje, ale já jsem prostě četl, že arbitráž nikdy nenavrhne menší plat než 85% z toho poslední sezony a on ačkoliv měl cap hit 2,75, tak z toho kontraktu, jak to měl rozložit, tak měl prostě v minulý sezóně 3,5 a nevím, jestli třeba vzhledem k tomu, že byl na listině zraněných, tak se to třeba nějak zmenšuje tento číslo, jo? A těch 85% bude nakonec jako nic, fakt vůbec nevím, netrudnu si to tvrdit, ale kdyby to fakt bylo braný z těch 3,5, tak prostě ho tady nevidím v příští sezóně. Souhlasím, protože dávat kolem 3 milionů hráči, který nevíme, jak na tom je, se sice je dobrý, jako důležitý pro nás, podle mě, protože takových hráčů už teď moc není, ale nevím, no, je to těžký, jako já mám ho rád, třeba se naučil už bruslit a brzdit. Brzdit hlavně, přesně. Hlavně před gólmanem. Ale 3 miliony mi přijde hodně prostě, no. I kdyby to bylo na rok, no. Určitě ano, by mal brát tento rok jako taky premostovací opět. Je povynechané kvázi celé sezóně, ty 3 zápasy fakt nepočítám. A vlastně nikdo neví, jak na tom bude, jakou formu bude mať a či se reálně z toho zranění dostal. Čiže určitě ta jednoročná zmluva za nějakých, já nevím, 1,5 maximálně a prostě OK, ukážeš se si prostě si späť, tak OK, potom ti můžeme dát väčšie peniaze, dlhšiu zmluvu. Ale myslím si, že reálně teraz by bola chyba mu dať viac peňazí alebo niečo, lebo prostě naozaj je po ťažkom zranení. Jako teď to zajímavý téma, hoši, ale myslíte, že jak třeba se vracel po tom zranění a měl jako hodně těch tréninků, kdy jenom brusl, že se prostě už to naučil, jako, že už pak umí dobržďovat nějak normálně. On podľa mňa, keď uvidí brankára v bráně, tak tam bude, jak keď Big vidí červenou, prostě pojde, to on nezabrzdí. To je pravda, že on teďko vlastně při těch trénincích bruslení tam toho golmana nikdy neměl, že prostě na prázdným ledě nepojedl před bránama, takže ten, jakmile tam budí toho golmana, no ty vole, to bude zase hrozný. Takže tak, a teraz chalani, netrpeliví Frosty, už netrpeliví Pány, netrpeliví Beli, všetci jsme netrpeliví, lebo dnes je 1.8, keď nahrávame, a vlastně 3.8. ide Kasper, Jesper, brat, pred arbitráž, ešte sú tam teda stále nejaký čas na podpis tej zmluvy. Všetci vieme, aký dôležitý podpis Jespera pre náš tým je. A vlastne už čím dlhšie to trvá, tak ľudia začínajú byť aj nervózni. A Pani, ty si to dneska písal, že teda si čítal nejaký ten návrh zmluvy, ktorý mal byť iba v hodnote nejak cez 4 milióny dolárov. Chalani, čo si o tom myslíte, že dostal kvázi takto malú ponuku? No, tak už jsme to řešili tady s Belim, že je to z důvodu toho, že on chce 6,5, my jsme nabídli 400 kvůli tomu, aby dostal co nejméně, dává to smysl, ale my jsme se bavili o těch 6 milionech, že nejspíš dostane, ale jestli to nakonec vede k té arbitráži, tak to je další taková podmínka, že se tam podepisuje jenom na rok, na dva, což by pro nás úplně nebylo dobrý, kdyby jenom na 2 roky, protože za 2 roky už bude UFA, volný hráč, takže vlastně nevím, jako 6 milionů v pohodě, ale kdyby se to vyšplhalo třeba k 5, tak by, třeba na 5 let, tak to by byl úplně za nás jako dobrý podpis. Hele, podle mě po smlouvě od arbitráže seš normálně chráněný volej agent. To nejsi UFA. Ale myslím, že já, no, OK. To nevím. Myslím si, na 90% jsem s ním docela dost jistý, že když ti dá smlouvu arbitráž, což je jenom ta roční nebo dvouletá, tak seš prostě chráněný volný hráč a nejseš potom jako nechráněný. Právě kvůli tomu, že jako o té smlouvy si tolik nerozhodnul ty jako klub. Myslím, že to je právě jedna z těch věcí, co jsem četl. OK, tak to je zase výhoda, no. Ale jestli to bude na rok, tak to budeme řešit za rok zase stejně, že jo. No to už by si asi Fitz nenechal tak na poslednou chvíli, asi by to začal všechno řešit skoro, si myslím. Ale určitě museli podle mě aj počas té sezóny už tam nějaké ty kontakty vlastně prebiehať, ale kde se to zadrhlo, tak to můžeme iba stále polemizovat. Hele, víš co, jako, ale ta nabídka, jak tam je teďko, kolik nějakých těch 4,15, ne?
Nebo kolik jsme to nabídli teďku? Já to teď nemám tady poznamenaný. No, 4.15 tam bylo, no. Jo, dík něco takového. Tak já bych to jakoby nechtěl, aby se to spojovalo s tou nabídkou, u který předtím Fitzgerald říkal, že už jí má brát na stole, která ukáže, jak moc si ho vážíme a podobně. Tyhle nabídky, kdyby to teď někdo poslouchal, jenom tady byl v této fázi a začal o tom takhle přemýšlet, tak tyhle dvě nabídky spolu nemají vůbec nic společného. To prostě vždycky klub dá samozřejmě nějakou nízkou, aby to vypadalo jako, že ho prostě to chtějí srazit tu hodnotu a aby to nedosáhlo až k hodnotě, kterou chce hráč, který těch 6,5, jo. Takže se to snaží jenom co nejvíc sundat dolů, aby to pro tu arbitráž vypadalo trošku jako, že si říká ten hráč o hodně, aby to třeba se tomu přihlídlo, takže jenom, aby se to nikdo nespojoval. Nicméně, když nad tím přemýšlím, tak pokud by to bylo fakt tak pravda, jestli si to pamatuju dobře, že by potom byl RFA normálně po případním kontraktu od arbitráže, tak by to zase na druhou stranu nemuselo být možná špatný, protože jsme se na tom shodli a říkal to hodně často Frosty, že on ukázal jednu hodně super sezónu. Tak teď by nějakým kratším kontraktem, takým tím bridge kontraktem, měl možnost ukázat, jestli si opravdu zaslouží nějaký mega kontrakt. Protože pokud by teď podepsal nějakou dvouletou smlouvu, dejme tomu na těch 6, případně nejhůř těch 6,5, nebo nejvíc 6,5, ale podepsal to jenom na 2 roky, tak by měl 2 roky na to, aby ukázal, jestli si potom zaslouží dostat prostě nějakých, nevím, 8,5, nebo nějaký velký kontrakt podle toho, jak by to bylo. Takže teoreticky, když mi přemýšlím, možná to nemusí být úplně až tak od věci, ale stále si myslím, že to je tý arbitráže nakonec ani nedojde. Presne toto som chcel povedať, že presne ten bridge kontrakt, že proste ukáž, či dokážeš naviazať na túto sezónu a keď áno, dostaneš nasypané. Proste toto, vieme, že po budúcu sezónu sa nám tam uvoľnia zase nejaké milióniky pod tým platovým stropom, čiže myslím si, že toto by bolo tiež také fair aj voči organizácii, aj voči Jesperovi. Ale uvidíme, no. Snáď sa to už čo najskôr uzavrie. No, jak říká Billy, věřím, že k té arbitráži nedojde a domluvíme se třeba na tom 5-letém, 6-letém kontraktu za nějaký dobrý peníze. Ale zase ten bridge, jak se tomu říká, ten přemostěvací, jak říkáš, Rado, tak ten by taky nemusel být špatný. Vlastně s váma souhlasím, že by mohl za ty 2 roky ukázat, jaký to je vlastně hráč a že ta jedna povedená sezona nebyla prostě jako náhoda. No. Dobré, chalani, tak ešte takú záverečnú otázku by som na vás mal. Vieme, že sezóna sa pomaly blíži. V Buffale 17.9. začína Prospect Challenge, teda pre nás Devils, kedy tam prvý zápas vyzmeme Montreal. Ale vlastne zhodnoťme si to takto. Off-season sa pomaly teda blíži ku koncu. Ešte určite budú nejaké zmluvy padať. Uvidíme, či aj niečo u nás, teda okrem toho Jespera. Ale aké sú vaše vyhliadky na sezónu? Bude to playoff? Ne, nebude. Taky si myslím, že ne, protože k tomu, aby jsme hráli playoff, by muselo nastat úplně jako totálně markantní zlepšení, ale nebude to už takový trápení jako v té minulé sezóně. Ale playoff tak do 70. zápasu, když budeme živit šanci, tak já budu docela happy. Přesně to jsem chcel povedať, že keď budeme tento rok ukazovať to zlepšenie a proste budeme sa tam motkať niekde okolo tej wildcardy, aj keď to nevíde, tak myslím si, že všetci budeme spokojní. Dobre, chalaň, ďakujem vám za 24. epizódu, ktorú sme práve nahrali. Milým fanúšikom odkazujeme, nájdete si nás na všetkých streamovacích platformách, všade sme, takže tešíme sa na ohlasy na túto epizódu. Dnes tu bol so mnou Belly a David, ďakujem, chalani, a vidíme sa u ďalšieho dielu. Let's go, Devils!